Ontario Chimera je outdoorový nůž, vojenský, už na pomezí s bajonetem. Tady možná ta montáž i je, není. Má ovšem praktičtější čepel. Je celkem velmi robustní. Tady to je pravý ostří, to není falešný, takže 1,5, 1/3, více jak třetina horního části čepele je broušená. Ta rukojeť je velmi typicky řešená pro vojenský Ontária. Ta hlava je společná s některýma survival modelama. Dneska jsem zrovna točil systém ASEC, survival nůž pro piloty. Má velice podobnou hlavu ten nůž. Drsnej a dlouhej konkurent pro vojenský kabary. Pouzdro má ještě perko, možná, že magnet asi nebude, ale je tam perko, takže sám o sobě nevypadne. Plus dvojí jištění. Ontario už jsem dneska chválil za patentky právě u toho ASEC systému ON1400. Zapnu i pod kamerou. Na spodní straně je ještě brousek keramický na broušení čepele. To je sympatický prvek. No, jinak rozhodně nechybějí možnosti na různý upevnění na opasek a jinou výstroj.